Posloucháte bleskové zprávy na Svobodném rádiu. Ze studia Kladnova zdraví Soňa Zikmundová. Pěkný den, vážení a milí posluchači. Dnes máme 6. července 2021. Já vás vítám u zpráv. Dnešní den je státní svátek u příležitosti upálení mistra Jana Husa a také ve zprávách se tomuto tématu budeme věnovat. Poté nás čekají ještě další informace a nakonec si zaplaveme na protiproudu. Mistr Jan Hus inspiruje i dnes. Nenechal se umlčet a povzbuzoval přátele. Lépe je dobře zemřít, než špatně žít, napsal. Máme tady komentář Martiny Viktorie Kopecké. Jeho odkaz je aktuální i dnes a dokonce by nám měl být blízký. Mistr Jan Hus, který byl upálen před 606 lety v německé Kostnici, uměl komunikovat s okolním světem. Nenechal se umlčet, a to ani v době, kdy věděl, že mu jde o život. V listech nedával najevo svůj žal. Nerezignoval, naopak blízké a přátele povzbuzoval v aktivitách. Bojoval s mocenskou převahou autority i zradou. Po vzestupu zažil strmý pád v podobě kněze i člověka. Je spojen i s heslem Pravda vítězí. Památku statečného muže, který zemřel 6. července 1415, slavíme dnes jako státní svátek, den upálení mistra Jana Husa. Mistr Jan Hus je morální autorita. Je to jedna z nejdůležitějších morálních autorit, která bude poplatná v každé době. Doufám, že cestu k této morální autoritě si najdou i mladí lidé. V další zprávě se podíváme na Slovensko. Slovensko totiž zřídí na hranicích zvláštní pruhy pro očkované. Slovenská policie po zintenzivnění kontrol dodržování karanténních povinností zřídí zejména na velkých hraničních přechodech zvláštní jízdní pruh pro cestující, jež byli očkováni proti COVID-19. ČTK o tom dnes informovala mluvčí policejního prezidia Denisa Bárdiová. Od nadcházejícího pátku bude Slovensko až na výjimky vyžadovat při vstupu do země karanténu od lidí neočkovaných proti COVID-19. Šéf opozičních sociálních demokratů Smer SD a expremiér Robert Fico ohlásil, že poslanci nechají zmíněné nařízení přezkoumat ústavním soudem. Česká diplomacie dala najevo, že slovenský postup komplikuje situaci v pohraničí a že o tom chce s Bratislavou jednat. Od pondělí slovenská policie v souvislosti s dřívějším rozhodnutím vlády začala na vybraných hraničních přechodech kontrolovat, zda cestující dodržují povinnosti ohledně elektronické registrace při vstupu do země či splnění podmínek na uplatnění výjimky z karantény. Menší hraniční přechody byly uzavřeny. Přitvrzování protikovidových opatření na slovenské straně hranic způsobuje v pohraničí nemalé komplikace. Naše vlády jsou v kontaktu. S mým slovenským kolegou Ivanem Koročkem jsme se dohodli, že předložíme seznam nejpalčivějších problémů, které nastaly a je nutné je řešit, napsal dnes na Twitteru český ministr zahraničí Jakub Kulhánek. Tam, kde je to možné, zejména na velkých silničních přechodech, bude vytvořen co největší možný počet jízdních pruhů, přičemž jeden
bude určen pro očkované osoby, uvedla Bardiová. Zatímco v současnosti turistům při cestách na Slovensko z Česka a z dalších asi 40 zemí stačí potvrzení o negativním výsledku testu na koronavirus, od pátku se karanténě vyhnou cestující, kteří byli očkováni proti COVID-19. Výjimka z karantény bude platit pro některé profese či pro tranzit cestujících přes Slovensko. V přechodném období se karanténě vyhnou i ti neočkovaní lidé, jež přes hranice dojíždějí za prací. Zpřísnění režimu na hranicích Bratislava zdůvodnila snahou zamezit šíření nakažlivější koronavirové mutace. Slovenská policie popoledni informovala, že policisté na hranicích odbavují cestující průběžně, upozornila ale na možnost zdržení hlavně ráno a odpoledne. Pondělí se vytvářely kolony na dálničním slovensko-maďarském hraničním přechodu Čunovo-Rajka u Bratislavy. Podle slovenských médií pondělí protestovalo asi 300 lidí na hraničním přechodu s Českem, Vrbovce, Velká nad Veličkou, proti jeho uzavření pro dopravu. Jde o jeden z menších hraničních přechodů, které vláda uzavřela v zájmu jednodušší kontroly osob překračujících hranice. Ex-premiér Fico ohlásil, že jeho strana sbírá podpisy pod návrh, aby ústavní soud přezkoumal vyhlášku hlavního hygienika, na jejímž základě nebude karanténa při vstupu na Slovensko vyžadována zejména od cestujících očkovaných proti COVID-19. Fico tvrdil, že vyhláška je v rozporu s ústavou. Podobné povinnosti lze podle něj zavést jen zákonem. Zmínil rovněž, že podle ústavy má každý slovenský občan právo na svobodný vstup do země. Opozice během dřívější silné vlny koronavirové infekce neuspěla u ústavního soudu s návrhem na zrušení tehdy platného nouzového stavu a zákazu vycházení. O tom, že lidé si vždy najdou nějakou cestu, aby se vyhnuli nepříjemným záležitostem, svědčí i další zpráva. Podvádělo se všude. Na diskotéce v Nizozemsku bylo 180 nakažených s certifikáty. Nejméně 180 lidí se na konci června nakazilo na diskotéce v nizozemském městě Enschede. Celkem se akce účastnilo 650 lidí úřady, proto čekají, že počty nakažených ještě porostou. Zarážející přitom je, že se všichni účastníci museli při vchodu prokázat negativním testem nebo potvrzením o očkování. Jeden z návštěvníků místním médiím přiznal, že lidé z doklady podváděli a sdíleli si je mezi sebou. Party v nočním klubu byla jedna z prvních kulturních akcí za posledních 15 měsíců a konala se v den, kdy nizozemská vláda zrušila většinu svých zbývajících opatření proti šíření koronaviru. Nizozemsko umožňuje konání kulturních a společenských akcí pod podmínkou, že všichni účastníci doloží svou bezinfekčnost, roušky ani sociální rozestupy nebyly povinné. Tož asi tak, jak jsem říkala, vždycky se dá vše obejít a ono to tak bude vždycky. Problematice kolem COVID-19 se budeme věnovat nadále a podíváme se do Izraele. Pfizer není tak účinný proti nákaze deltou, zjistili v Izraeli, plánují třetí dávku. Vakcína od společnosti Pfizer-BioNTech není tak účinná proti variantě Delta, jako byla proti předchozím mutacím. Ukazují to data izraelského ministerstva zdravotnictví z posledního měsíce. Vakcína dokáže infekci předejít s 64% účinností. Ochrana proti těžkému průběhu a hospitalizaci je ale i nadále velmi vysoká, 93%. Většina izraelských zdravotníků se shoduje, že bude třeba rizikové skupiny naočkovat třetí dávkou. Účinnost látky od Pfizer-BioNTech se pro předchozí varianty odhadovala na 94%. Nejnovější data z Izraele tedy naznačují znatelný pokles. Důležité je ale data správně interpretovat, upozorňuje profesor Nadav Davidovič,
který působí ve vládní expertní komisi pro pandemii COVID-19. Delta je mnohem více infekční, ale vypadá to, že nevede k vážnějšímu průběhu nemoci a ke smrti, obzvlášť když už teď máme vakcínu, řekl. Zatímco očkování v některých případech nezabrání nákaze samotné, i tak může zachránit život. Pro zranitelné osoby se zvažuje třetí dávka. Izrael zrušil všechna zbývající opatření proti šíření koronaviru 1. června. Od té doby ale počet nakažených znovu roste a řada odborníků z toho viní právě nakažlivější variantu Delta, která může za 90% případů v zemi. Na nedělním setkání na ministerstvu zdravotnictví zatím nebylo učiněno žádné rozhodnutí o podání třetí dávky vakcíny pro ohroženou populaci. Úředníci ale uvedli, že situaci monitorují. Část doktorů už vládu vyzvala, aby rizikovým pacientům podala další dávku. Podle internetové verze deníku Idiot a Chronot s tímto stanoviskem souhlasí většina lékařů v zemi. Pondělí ministerstvo evidovalo téměř 2600 aktivních případů, což je více než dvojnásobný nárůst od předchozího týdne. Nutno podotknout, že pouze ve 35 z nich jde o vážný průběh. Za pondělí přibylo v Izraeli 501 nových případů, což je vůbec nejvíce od března. Pro srovnání, v něm o něco lidnatější České republice za stejný den přibylo 126 nakažených. Počet ale mohl ovlivnit svátek, nebo spíše nedostatek nebo menší množství testovaných. Nicméně vážení, přednedávnem v Izraeli bylo zjištěno, že lidé očkovaní proti covidu jsou mnohem náchylnější k tomu dokonce 8x více, aby chytili znovu COVID-19, ať už v jakékoliv variantě. Co k tomu ještě říci? To, co se hodí, se ohlašuje a co se nehodí, o tom se nemluví. Tak asi takhle. O tom, že se zdražuje u nás opravdu velmi rychlým tempem, svědčí i situace na Moravě. Stavby domů a bytů rekordně zdražují. Co je za prudkým růstem cen? Když večer ve čtvrtek 24. června spustošilo ničivé tornádo několik obcí na Hodonínsku a Břeclavsku na jižní Moravě, ti prozíraví, kdo pozorovali zkázu a rychle uvažovali, jak co nejlépe pomoci, hned věděli, že přišla v nejhorší době pro opravy zničených domů. A ovšem i pro stavby nových na místech těch, které museli jít kvůli narušené statice k zemi. Věděli, že jednou z nejúčinnějších pomocí bude pro postižené zajištění stavebních materiálů na obnovu zničených budov. Za peníze, které oběti katastrofy dostanou, ať už od pojišťoven státu nebo z dobrovolných sbírek, jisté je, že obnovu svých domů pořídí nesrovnatelně dráž než ještě před pár měsíci. O domovy přišli totiž právě ve chvíli, kdy ceny všech stavebních materiálů od dřeva přes cement, beton, cihly až po železo a kovy vůbec letí vzhůru nejrychleji za poslední desítky let. Stejně tak stoupají i ceny stavebních prací. Jednou z nejlepších a nejefektivnějších pomocí se staly přímé nabídky zajištění rekonstrukce a staveb domů, materiálů, řemeslníků, aby postižení v tak složité době, kdy ceny ve stavebnictví vystřelily, nemuseli nic řešit a mohli se pouze soustředit na obnovu svých domovů. Rekordní vzestupy a pády často přicházejí ve chvíli, kdy se sejde hned několik vlivů, které se pak vzájemně násobí. K čemu tedy došlo? Materiály, o které nebyla v Evropě poptávka, si nasmlouvala Čína, ve které se velmi staví. Je tam po covidové situaci obrovský boom, takže všechny materiály se přesouvaly do Asie a teď budou v Evropě chybět. Doufejme, že se s tím Morava popere. A jsme u poslední zprávy, která má název Evropa má na kahánku. Pomoci má plán Le Penové a Salviniho a Češi se připojí. Boj o Evropskou unii začíná. Buď nás ušlapou svými sandály, uprchlíci a jejich vítači, nebo se z Evropské unie stane svaz suverénních států a nejde o plané řeči.
Představovali jste si, drazí čtenáři, tedy posluchači, jak bude vypadat Evropská unie za takových 5 let? A nebo dřív, třeba za rok, dojem, že se nás to netýká a my máme dost svých problémů, tornádo na Moravě a kradmo se blížící nová mutace koronaviru, tak jste na omylu. Bruselští pánové a jejich přátelíčci v národních státech se snaží posílit vliv unijních orgánů. Vezměme třeba takové piráty, ti chtějí v Evropské unii posilovat Evropský parlament a zrušit právo veta při hlasování o daních a zahraniční politice. Shodli se na tom jejich stranický předák Ivan Bartoš a europoslanec Marcel Kolaja. Pak tu jsou takové síly, které si nepřejí kapitulaci národních zájmů a suverénních států. Tyto strany nechtějí posilovat Evropskou unii, protože tato síla nebude použita na blaho evropských národů, ale ve prospěch moci chtivých a po penězích toužících bruselských byrokratů. 16 evropských politických hnutí s vlivnými představiteli zastánců vlivu národních států, jako jsou Marine Le Pen, Viktor Orbán nebo Matteo Salvini, podepsali takzvanou chartu hodnot. Signatáři chtějí hájit myšlenku Evropy, respektující národy a svobodné země. Ale retorika o odchodu z Evropy nebo eurozóny zůstala stranou. Cílem již není zničit Evropskou unii, ale reformovat ji. Tím, že se do politické debaty vnese větší váha a podle Marine Le Pen je dnešní dohoda prvním krokem k vytvoření velké aliance v Evropském parlamentu. V prohlášení se uvádí, i jsme přesvědčeni, že spolupráce evropských národů musí být založena na tradici, úctě ke kultuře a historii evropských národů, úctě k židovsko-křesťanskému dědictví Evropy a společným hodnotám, které naše národy spojují, a nikoli na jejich ničení. Potvrzujeme své přesvědčení, že rodina je základní jednotkou našich národů. Nové hnutí na podporu evropských národních států, nikoli evropských byrokratů, se chce zasadit o to, co pirátům vadí. Základním prostředkem k dosažení společného postoje v Unii musí zůstat konsenzus. Nedávné pokusy tento postup obejít nebo myšlenky na jeho zrušení hrozí vyloučením některých zemí z jakéhokoliv vlivu na rozhodování a přeměnou Evropské unii ve zvláštní formu oligarchie stojí v chartě. Mezi 16 účastníky aliance zatím chybí český zástupce, a to i přesto, že České republiky se tlak Bruselu týká. Nejde ani tak o vyšetřování dotačního podvodu, který je připisován premiérovi Andreji Babišovi. Máme na mysli soudní popotahování za odmítání dovozu migrantů. O nové iniciativě evropských národů státu Sputnik, z kterého čteme, hovořil se známou poslankyní za SPD a členkou sněmovního výboru pro zdravotnictví Karlou Maříkovou. Evropská unie dávno není spolkem, do kterého jsme vstupovali. Odklonila se od svých hodnot a stal se z ní diktátor, který ničí suverenitu členských států tak, aby vznikl jeden evropský superstát. Členské státy jsou Bruselem neustále atakovány, aby přijali nesmyslná a mnohdy sebedestruktivní nařízení. Nuceným přijímáním muslimských běženců na svá území státy v mnoha případech ohrožují svou bezpečnost. Jsem trošku skeptická k reformě Evropské unie. Za mě to je nereformovatelná, zbyrokratizovaná chobotnice a jedinou cestou ke svobodě je vystoupení z Evropské unie, říká známá politička. Proč se zatím Česká republika nepřipojila k alianci patriotů? Není na čase udělat krok vstřícným zdravým silám? Tak to bychom se měli zeptat Andreje Babiše, který neustále lavíruje, protože má své zájmy v Evropské unii a bojí se o svůj majetek a také o svoji politickou moc v České republice, která bývá narušována právě ze stran Pirátů a dalších. Jak se celá situace vyvine a zda se připojíme k alianci, uvidíme v budoucnosti. Já pevně doufám, že ano. Je to totiž jeden z prvních kroků, který bychom měli učinit. Vstupujeme do poslední části bleskových zpráv a sice jdeme si zaplavat do protiproudu.
ve kterém dnes, tedy 6.7.2021, vyšel článek Ladislava Jakla s názvem Volby se blíží. O co se hraje nahlas a o co potichu? Úpadek a revoluce si cestu tak jako tak najde. Žabomyší války uprostřed katastrofy. Hujeři se předhánějí. Vše je stejně rozhodnuto. Nejsilnější voličova motivace. Ladislav Jakl střízlivě přemýšlí, o co půjde v podzimních parlamentních volbách a konstatuje, že většině voličů stále nedochází podstata našeho společného problému. Na podzim nás čekají volby do poslanecké sněmovny. O všech nadcházejících volbách se vždy mluví jako o přelomových. A všechny do jisté míry v něčem přelomovými jsou. Ale zároveň jsou každé z nich jen jedním z milníků dlouhé cesty, po které se ubírá společnost. A je nutno říci, že daleko více než jakýkoliv výsledek voleb v uvozovkách zamává se společností, je naopak výsledek voleb sám určen autonomním stavem společnosti. Volby tedy nejsou hybatelem společnosti, ale spíše naopak jen jedním z projevů, jedním z důsledků pohybu společnosti, který má svou vlastní na volbách nezávislou dynamiku. Lze si položit tři otázky. Za prvé, co je otevřeně deklarovaným tématem těchto voleb? O co se v nich hraje, pokud vycházíme z předvolební rétoriky, z volebních programů, z explicitních politických střetů? Za druhé, o čem v nich jde implicitně, nepřiznaně, skrytě a potichu? K čemu by vedl různý výsledek voleb, jaké politické kroky by v tom či onom povolebním uspořádání mohly následovat, jaké změny či korekce politického kurzu by mohly nastat? Ve vzduchu ale visí ještě otázka třetí. O čem nadcházející volby určitě nebudou? Nebo přesněji řečeno, v jakém smyslu bude jejich dopad nepodstatný? Podtitulek Prašť jako uhoď. Nejzajímavěji se ku podivu jeví otázka třetí, protože ta negativně vymezuje prostor, na kterém se bude volební a povolební politická soutěž hrát. Zároveň tato otázka obnažuje, jak plytká a umělá jsou všechna ta zástupná a stínová, všude vytrubovaná témata, která pouze mají zakrýt fakt, že téměř všechny strany a kandidující formace chtějí vlastně totéž a rozdíly mezi nimi jsou v těch nejbazálnějších věcech zanedbatelné. Proto se v předvolební polemice tolik akcentují zdánlivě zásadní rozpory v nepodstatných technikáliích či v personáliích, aby se vytvořil dojem, že po vítězství jednoho se naše republika bude ubírat jedním směrem, zatímco po vítězství druhého se bude ubírat směrem úplně opačným. Kdepak? V obou případech nás čeká vývoj stejný, protože na otázku, o čem tyto volby nebudou, je nutno odpovědět, že bohužel nebudou o žádném ze všech důležitých politických témat, o která by ve volbách mělo jít. Především v těchto volbách nepůjde o žádný střet východu se západem. Takový střet u nás neexistuje, není žádná politická síla, která požaduje nějaký náš civilizační posun do Indie, Tibetu, Japonska nebo Kazachstánu. Jen jsou některé subjekty takto cejchovány zvenčí svými soupeři, než že by se k něčemu takovému sami hlásili a něco takového požadovali. Tato nálepka se používá nejen k ostrakizaci soupeřů, ale také co by nahráškové téma v momentě nouze o skutečné politické obsahy. Kulturně, civilizačně, geograficky i politicky jsme samozřejmou součástí Západu už po tisíc let, ať už můžeme termín Západ v různých dobách definovat různě. Nic a nikdo nás, naštěstí, nemůže připravit o civilizační bohatství, na kterém je celá naše společenská struktura vybudována, a nic a nikdo, bohužel, nás nemůže dostatečně uchránit od existenciálních otřesů, kterými nyní Západ prochází a v příštích desetiletích procházet bude. Nejsou to cizí problémy. Dilemata, otřesy, devalvace, eroze, krize. Jsou to i naše problémy. Dilemata, otřesy, devalvace, eroze, krize.
Někoho může v tomto smyslu napadnout, že projevy aktuálního přeformátovávání západní civilizace se všemi zničujícími dopady na společnost, rodinu, vlastnictví a staré cnosti jsou k nám vnášeny pouze ze zahraničí a vlastně by stačilo je sem nepouštět. Ono by to bylo nereálné, i kdyby východisko této téze bylo pravdivé. Hermeticky uzavřít svobodnou zemi nelze. Jenže východisko té téze navíc pravdivé není. Lépe řečeno, neobsahuje zdaleka pravdu celou a pravda necelá je užitečná asi jako vědro bez dna. Podtitulek Overtonovo okno. Všichni známe jistě oprávněný postřeh, že postup militantního extremistického progresivismu, který lze pozorovat na západě od 60. let, k nám za socialismu úplně naplno nedolehl. Protože jsme žili v jakémsi skleníku, v nenormálních podmínkách izolace, mnozí z nás si malovali individualistický západ někdy z roku 1958, jenže ten už dávno neexistoval. A když byl komunistický skleník zbourán, vtrhl sem západ nikoli vzor 58, ale kolektivistický západ 90. let. Jenže žít ve skleníku trvale nelze, je to stav nenormální, mrzačící, degenerující, musíme žít v počasí, jaké je, a to také žijeme, a protože naše původní civilizační v uvozovkách západní základy nemohlo rozbít ani několik desítek let komunismu, který je ostatně také plodem západu, proděláváme stejné bolesti a nemoci jako ostatní západ. Ne pouze kvůli importu, to také pochopitelně, ale protože máme podobnou civilizační živnou půdu, na které se daří podobné květeně, jakou obrůstá celý západ. Vše, s čím se v rámci sebedestrukce západ potýká, má i naše zcela původní domácí zdroje. Tím hůř. Progresivismus, ale ku podivu není hlavním, ba ani vedlejším tématem podzimních voleb. Přitom společností hýbe zdaleka nejvíce, mění mnohem podstatněji než třeba aktuální výše státního dluhu. Progresivisté totiž dobře vědí, že svou agendu nemohou protlačovat otevřeně v rámci soutěže ideí. Ve společnosti stojící pořád ještě na staletých osvědčených tradicích by s ní pohořeli, proto nemají zájem tuto svou agendu explikovat. Volí raději salámovou metodu, metodu vařené žáby, prostě postupují neustále krůček za krůčkem, prosakují institucemi, školstvím, kulturou. Boj za normální svět se sice v programech některých menších stran objevuje, ale nastolit ho coby ústřední motiv doby se nepodařilo a už asi nepodaří bohužel. Nejvíce společností v posledních dvou letech zahýbala vládní opatření proti šíření viru způsobujícího nemoc COVID-19. Přes drtivé dopady těchto opatření na svobody lidí, na prosperitu, hospodářství, na veřejné finance, ba i na mezilidské klima, nejsou nadcházející volby zápasem zcela odlišných přístupů státu k epidemii, jak by možná někdo logicky očekával. Zásadně odmítavý postoj vůči restrikcím si, snad s výjimkou SPD a svobodných, nikdo nedovolí, a tak se za hlavní střet vydávají náhradní dílčí technická témata ve stylu, jestli je lepší očkovat v pátek a testovat v pondělí, nebo obráceně. Plameně se strany tepají za naprosté malichernosti, nevybočující z celkového katastrofálního restriktivního postoje státu k epidemii. Podtitulek Motivace. Když už jsme se dotkli veřejných financí, ani ty nejsou ústředním tématem předvolebního politického diskurzu. Ne každý je takový fiskálně expanzivní extremista, jakým je ministryně Maláčová, ale navrhovat citelné řezy do výdajů státu a do rozsahu státní agendy se bojí vesměs všichni, takže střet je jen o různé varianty v uvozovkách mírného pokroku v mezích zákona. Zrůdné přitvrzování extremistické ekoagendy nechává naši politickou scénu také v klidu. Bez povšimnutí pomalu realizujeme reálnou transformaci tržní ekonomiky na ekonomiku coby nástroj boje s podnebím. Green Deal a Great Reset
nemusí nikdo dávat do volebních či vládních programů, stejně poslušně přejímáme jeho největší nesmysly, protože nechceme být zlobivými žáky v bruselské škole. A když už jsme u Bruselu, ani ohromné téma budoucnosti evropské integrace není motivem těchto voleb. Opatrnými kritiky eurocentralismu jsou jen malé okrajové strany, zatímco jednotlivé součásti hlavního politického proudu se předhánějí, kdo bude ochotnějším vykonávačem pokynu bruselské vrchnosti. Z mnoha možností směřování evropské integrace je ta vedoucí k co nejtuší unifikaci považována za jedinou možnou, za samozřejmost stojící mimo politickou debatu. Tak o čem ty volby tedy vlastně budou? Jen o tom, kdo z kariéristů skončí po volbách v kravatě a kdo v teplákách. A není to málo? Je, ale je to realita dnešních dnů. České společnosti jsou nadcházející volby v zásadě ukradené. Vše je stejně rozhodnuto a dávno běží. Nejsilnější motivací pro většinu voličů k tomu, aby zvedli zadek a šli navštívit volební místnost, tak zůstává jen to, že nesnášejí nějakého politika nebo se jim líbí účes jiného. Budou tedy ještě někdy nějaké příští volby vůbec o něčem? Začnou lidem přece jen chybět skutečná politická témata? Pokud si to někdo myslí, pokud si to někdo přeje, měl by začít být hodně slyšet. Vážení posluchači, z dnešních bleskových zpráv je to všechno. Ze studia Kladno se s vámi loučí Soňa Zikmundová a Martin Dukát. Přejeme vám příjemný poslech dalších pořadů a brzy naslyšenou.